Náš nebeský Otče, smiluj se nad námi. Bože Synu, vykupiteli světa, smiluj se nad námi. Bože Duchu svatý, smiluj se nad námi. Bože v Trojici jediný, smiluj se nad námi. Svatá Maria, oroduj za nás. Svatá Boží Rodičko, oroduj za nás. Svatá Pano, Pane, oroduj za nás. Matko Kristova, oroduj za nás. Matko Církve, oroduj za nás. Matko Božské milosti, oroduj za nás. Matko nejčistší, oroduj za nás. Matko nejcudnější, oroduj za nás. Matko neporušená, oroduj za nás. Matko neposkvrněná, oroduj za nás. Matko lásky hodná, oroduj za nás. Matko obdivu hodná, oroduj za nás. Matko dobré rady, oroduj za nás. Matko stvořitelová, oroduj za nás. Matko spasitelová, oroduj za nás. Pane nejmoudřejší, oroduj za nás. Pane úctyhodná, oroduj za nás. Pane chvályhodná, oroduj za nás. Oroduj za nás. Růže
očiště hříšníků, oroduj za nás. Těšitelko zarmoucených, oroduj za nás. Pomocnice křesťanů, Syna i Ducha Svatého. Amen. Pokoj Kristův, ať zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Dovolte, abych vás ze srdce rád všechny přivítal zde v Kocslířově. Činím tak jako místní ordinář, ale i jménem České biskupské konference. Vážený a milý otče kardinále, pane apoštolský nunci v České republice, metropolito arcibiskupe Čenstochovské arcidiecéze, ostatní spolubratři biskupové a delegáti ze zahraničí zde přítomní, milí kněží, jáhni, milí představitelé institucí a správ, státní správy a samosprávy, ale zejména milí poutníci, ať už zde fyzicky přítomní v Kocslířově, nebo s námi spojeni prostřednictvím médií, zejména televize Noe. Scházíme se u takové radostné, slavné příležitosti. Využili jsme toho, že vedení světového apoštolátu Fatimy a rektorát slavného sanktuária ve Fatimě nás autorizoval, abychom učinili repliku kaple zjevení právě s Fatimy. A to s jedním prostým důvodem, aby bylo další požehnané místo na světě, v Evropě, ve střední a východní Evropě, místo hluboké mariánské úcty, které předává poselství Fatimy. Víte, že Panna Maria před více než 100 lety malým dětem, pasáčkům ovcí, zjevila určitá tajemství a vybídla je, dala jim slib, že v té nouzi, bylo to během první světové války, pomůže velmi ráda, protože tu moc má a chce pomoci, ale za určitých podmínek. Vyzvala je k modlitbě růžence, pokání a přislíbila, že budou-li následovat její výzvu, pak ustanou války, ve světě bude nastolen mír a mnoho lidí se vrátí k Bohu a duše budou zachráněny. Přejeme tedy tomuto místu dnes, kdy bude posvěcen oltář a toto sanktuárium. Přejeme mu, aby to bylo místem setkávání lidí dobré vůle, aby to bylo místem spřátelování, sjednocování, místem zbožnosti, hluboké mariánské úcty, modlitby a místo požehnání.
Nyní poprosím monsignora Pavla Dokládala, aby představil delegáty ze zahraničí. Na úvod aktualizace pan kardinál jako náš biskup tehdejší si to pamatuje, když jsme přivezli do Vambeřic 49 autobusů a ve chvíli, kdy pan kardinál, tedy biskup, začal ve jménu otce, kostelnice ve Vambeřicích ukázala jenom toto. Bylo nám všem jasné, načež jsem dal pokyn, běžte do auta a tam dejte mobilní ozvučení, které je vždy připraveno. Martin Palkovič má ho připravené a prosím, aby ho instaloval. Nebudeme řešit to, kdo to zavinil, protože za všechno může vždycky jenom jeden jediný. Tak, já využívám svého hlasu, který je sice po operaci, ale stále vás mohu oslovit, i vás, kteří jste kdekoliv zde přítomní, abych nejprve představil, a tady můžeme opravdu poctivě zatleskat, protože je to potlesk nejenom pro našeho otce Nuncia, ale také pro svatého otce a pro celou římsko-katolickou a řecko-katolickou církev. Nuncius Monsignor Jude Tadeusz Okolo. Děkuji za tento projev. Pro nás a pro všechny už prosím, abychom dále netleskali, i když třeba i David Lipovský přinese to ozvučení. Výborně. Tak, k ním je Česká církev, Česká biskupská konference. Prosím, už teď budu jenom jmenovat, protože bychom nestihli zcela určitě oběd. Takže za naší biskupskou konferenci je zde přítomen místopředseda České biskupské konference, současně náš královéhradecký biskup, monsignor Jan Vokál, biskup českobudějovický Vlastimil Kročil, biskup královéhradecký světící Josef Kajinek, biskup olomoucký olomoucké arcidiecéze Antonín Basler a pětici našich biskupů České biskupské konference doplňuje a vede dnes nás všechny otec kardinál Dominik Duka, který vedl v letech 1998 až rok 2010 celou naši královéhradeckou diecézi a jeho impulzy, jeho myšlenky se postupně realizovaly od toho prvního před 20 lety, kdy tady požehnal memoriál Fatimy. Tenkrát si pamatuji, kdy řekl: Pavle, toto musí být Fatima a ty musíš tady dělat pro Fatimu. Takže jeho impuls, já jsem myslel, že budu opravovat okna. Takže děkuji za něj. Hlavní osobnosti světové apoštolátu Fatimy, které vede a představuje rektor monsignor Carlos Cabecinhas, spirituál projektu, otec rektor je zde s námi, mezi kněžími, spirituál projektu a dlouholetý prezident profesor Américo Pablo López Portes Puerto Rica, generální sekretář světového apoštolátu Fatimy z domu Spácis Nuno Prazeres, členové rady Jáhen Walter Korger, Německo,
Bodak, Oskana, Ukrajina, profesor Fischer, Rakousko a zástupci biskupských konferencí zemí 13 zemí Evropy, monsignor Tomáš Gali, Slovensko, arcibiskup Václav Depo, Polsko, biskup monsignor Wilhelm Krojvašl, Rakousko, biskup monsignor Lajos Varga, Maďarsko, generální sekretář Chorvatské biskupské konference Krunoslav Novak, generální vikář monsignor Cesare Lodeserto, Moldávie, patr Petr Němec, delegát biskupské konference Bulharsko, patr Kalaš Igor, Lvov, Ukrajina, delegát Ukrajiny. A na samý závěr, mezi všemi těmi, kteří jsou tak významnými hosty, chci přivítat a vyjádřit velkou vděčnost vládě České republiky, který už svým postojem premiéra profesora Fialy vyjádřili nejprve záštitu nad celým tímto projektem. V závěru se o to zmíním a děkuji za osobní přítomnost místopředsedy vlády České republiky, chtěl jsem říct České biskupské konference, pana ministra Mariana Jurečku, a v závěru také vás všechny pozdravím. Nyní tedy jsem vyčerpal svůj hlas a vypadá to, že začne fungovat i rozhlas. Zatím nesměle, ale přece. Takže je to ta spolupráce také mezi televizí NOE a mezi všemi těmi přístroji, které jsou tady napojeny, což je celkem logické, že nepřítel toho dokáže vždycky dobře využít. Ale my buďme happy a já prosím hlavního celebranta, otce kardinála Dominika Duku, aby v tuto chvíli se ujal vedení liturgie. A můj pozdrav byl spojený s panem starostou Koclířova, který osobně taky nám pomáhal ve všem a spolupracujeme s panem Jiřím Tesařem, který je zde mezi námi. Prosím, otče kardinále. Milý otče Pavle, excelence, drazí přátelé, poutníci a poutnice, vítám vás také sám svým jménem na tomto místě, tedy vítám vás ve Fatimě. Jazyk ovšem prozrazuje, že nejsme v Portugalsku, ale obrigado může zaznít, že právě toto význačné světové poutní místo se rozhodlo, aby i zde pro náš kout Evropy byla přítomnost Fátimy, tedy mariánského zjevení Panny Marie. Na začátku můžeme říci století, které tak začalo podobně jako naše století. Všude se tančilo a hovořilo se o krásné době míru, Belle Époque. A víme, že se právě toto století proměnilo v krvavé dvě světové války, ve několik diktatur, ať už byla hnědá, rudá, černá, fašistická. Ano. A my se setkáváme při této příležitosti, abychom modlitbou a s růžencem v ruce. Pro nás jako Dominikány je růženec náhrada meče. Když se novic obléká, tak většinou neví, na kterou stranu řemenu si má dát růženec. Tedy vždycky se mu radil, to není moje rada, to je rada velkého Dominikána, spisovatele, filmaře, otce Brickbergera, původem z Vídně. Pamatuj si, zkus vytáhnout meč.
No není to možné takto. Musíte vždycky jít zprava doleva a modlitba je tou rozhodující zbraní, protože modlitba nezabíjí, modlitba neutiskuje, ale modlitba dělá z člověka, to znamená z muže a ženy, bytost podobnou Bohu, bytost schopnou Boha, bytost schopnou lásky. Ale láska předpokládá svobodu. A proto poselství Panny Marie jasně hovoří, že jedině ve svobodě může žít člověk, křesťan, ve svobodě může jedině žít církev. A my jsme svědky toho, jak se ten prostor svobody zužuje na Dněpru, v Ukrajině. My jsme svědky toho, že ti, kteří se domnívají, že mohou dělat, co chci, jedni se domnívají, že mohou velit a bombardovat města a vesnice, a druzí se domnívají, že mohou z člověka dělat neznámou bytost, která není ani muž, ani žena. Mnozí se domnívají, že jejich svoboda a jejich láska spočívá, že si dělají, co chci. Výsledek je rozbité rodiny, naplněné ústavy dětí, kteří jsou bez otce, bez matky. Hozeny státu, starejí se úplně v duchu komunistického manifestu, který jasně prohlásil již v roce 1848, že rodině odzvonilo. Ale Fatima nám musí také připomenout, že člověk schopný lásky, schopný bránit svoji svobodu, musí vyrůst v rodině, kde pozná, co znamená mít rád, co znamená být člověkem. Kéž tedy si uvědomíme vždy, když přijdeme pod střechu této kapelíni, co nám skázala Panna Maria. S radostí jsme se zhromáždili, abychom zasvětili Bohu tento nový prostor kaple, otevřený, tak jako je otevřená náruč všemohoucí. Prosme, aby Bůh požehnal tuto vodu, kterou budeme na znamení pokání a na památku křtu pokropení. Touto vodou budou pokropeny i stěny této kaple a nový oltář. Neboť se zde budeme shromažďovat jako boží lid. Bože, od tebe každý tvor dostává světlo života. Prokazuješ lidem nesmírnou lásku. Jako starostlivý otec nám dáváš každodenní chléb a milostivě nás očišťuješ od hříchu, abychom byli živými údy církve, tajemného těla tvého syna Ježíše Krista. Ve svém milosrdenství si stanovil, aby hříšníci, kteří se stoupí do posvátného pramene, a tak zemřou s Kristem, očištění od hříchu, spolu s ním také vstali k novému životu. Prosíme tě, požehnej tuto vodu, kterou budeme pokropeni my i tento prostor. Ať je tato voda znamením spasitelné koupele našeho křtu, která nás Kristu očistila a učinila chrámem tvého ducha. Pomoz nám a ti všem bratřím a sestrám, kteří budou v tomto chrámě slavit boží tajemství, dojdeme do nebeského Jeruzaléma, kde tě budeme navěky chválit skrze Krista našeho Pána. Na pravé straně, aleluja.
milosrdenství trvá na věky. Nechť řekne dům Aaronu, jeho milosrdenství trvá na věky. Nechť řeknou ti, kdo se bojí Hospodina, jeho milosrdenství trvá na věky. Viděl jsem pramen vody, který vyvěral z chrámu na pravé straně, aleluja. A všichni, nímž voda dosáhla, byli uzdravení a pohodí. Aleluja, aleluja. Milosrdný Bože, naplň svou přítomností tento dům modlitby a ti nás očistí milostí Ducha Svatého, jako svůj chrám, v němž přebýváš. Amen. Sláva na výsostech Bohu, Všemohoucí věčný Bože, naplň tuto kapli svou milostí a přispěj na pomoc všem, kdo tě zde budou vzývat, aby se na tomto místě působivou mocí tvého slova a tvých svátostí uskutečňovalo dílo našeho posvěcení na přímluvu Panny Marie z Fatimy. Skrze tvého syna Ježíše Krista našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Amen. Čtení z knihy Zjevení svatého apoštola Jana. Já, Jan, uviděl jsem nové nebe a novou zemi, neboť první nebe a první země pominuli a moře již vůbec nebylo. A viděl jsem od Boha z nebe
sestupovat svaté město, Nový Jeruzalém. Krásný jako nevěsta, ozdobená pro svého ženicha. A slyšel jsem veliký hlas od trůnu. Hle, příbytek Boží uprostřed lidí. Bůh bude přebývat mezi nimi a oni budou jeho lid. On sám, jejich Bůh, bude s nimi a setře jim každou slzu z očí. A smrti již nebude, ani žalu, ani nářku, ani bolesti už nebude, neboť co bylo, pominulo. Ten, který seděl na trůnu, řekl, hle, všecko tvořím nové. Slyšeli jsme slovo Boží. Ty jsi čest našeho lidu, ty jsi čest našeho lidu. Požehnaná jsi dcero od Pána nejvyššího Boha, přede všemi ženami na zemi. Slova svatého evangelia podle Jana. U Ježíšova kříže stála jeho matka, příbuzná jeho matky Marie Kleofášova a Marie Magdalská. Když Ježíš uviděl svou matku a jak při ní stojí ten učedník, kterého měl rád, řekl matce, ženo, to je tvůj syn. Potom řekl učedníkovi, to je tvá matka. A od té chvíle si ji ten učedník vzal k sobě. Slyšeli jsme slovo Boží.
vaši eminenci. Milí otcové, milí biskupové, milí bratři a sestry v Kristu, je drazí knězí Žehonici a Žehonice. Všechny nás zde spojuje jedna skutečnost, totiž poselství Panny Marie z Fátimy. Její výzva celému lidstvu k modlitbě a přinášení obětí. Chce, abychom se všichni vážněji snažili přestat páchat hříchu, protože hřích uráží jejího syna Ježíše. A proto jsme přišli ve vší prostotě a pokoře. Je opravdu obdivuhodné, jak krásné a zároveň prosté je toto místo a toto prostředí zde v Koslížově. Je to další Fátima. Tam v Fátimě oni mají Covada Ira, o Covada Iria. Tady máme Covada Koslížov. Při této slavnosti se cítím jako doma. S fatimským poselstvím jsem spojen o svého narození. Narodil jsem ve své farnosti paní Maria Fatimské. Ve farnosti paní Marie Fatimské jsem byl pokřtěn. Ve farnosti paní Maria Fatimské jsem přijal první svaté přijímání. A tak dále. Své povolání k knězví jsem přijal díky fatimskému poselství. Jako mladým seminaristům ve věku 14 nebo 15 let nám bylo uloženo každou neděli ve 4 hodiny odpoledne předávat dětem a dospělým právě fatimské poselství. Jako mladý 14 nebo 15 let. Tak, když jsem byl v roce 1983 ve svěcem na kněze, což byl jediný rok, když jsem plně pracoval ve farnosti, bylo mým hlavním úkolem pečovat o více než 1200 malých dětí v naší katedrální farnosti pod hlavičkou růžencové křížové cesty. S rozencem v ruce každý den. Chodil jsem od skupiny ke skupině, navštěvoval je, modlil se s nimi, jak jen to šlo. A první sobotu v měci se pak tyto děti přicházeli na mši svatou a na růženec do farního centra. Já říkal jsem s růžencem ve ruce. Dnes při tomto našem slavnostním setkání se s vámi chci podělit o 3 body. Za prvé o Marii jako nejvyšší cti našeho lidského rodu. Za druhé o Marii jako naší matce. Za třetí o prosbách naší matky Marie ve Fátimě. První bod. Jsi nejvyšší poctou našeho rodu. Čest našeho lidu. Byla proroctvím
a jistě je můžeme vztahnout na Pannu Marii. Jak víte, církev o nejstarší dob vždy oslavoval a uctívala Pannu Marii jako nejvyšší poctu našeho rodu. Katolická církev věří a učí, že sama Maria byla počata neposkrvněně. To znamená bez poskrvní prvotního hříchu. Maria byla ve své podstatě ochraněna všeho, co souvisí s hříšem. Stalo se tak díky zasluhám Ježíšovi spasně smrti a vzkříšení. Bylo na nejvyšší vyhodně, aby ta, která se měla stát matkou Božího syna, byla prostá zkaženosti, kterou na svět přinesl hřích. Bez hříchu měla hlubokou důvěru v Ježíšovo poslání. Říká nám stejně jako učedníkům na stavbě v Galilejské Káně. Říkal, udělejte všechno, co vám řekne. Protože se nenechala zadřet vahavosti, která přichází s hříchem a vinou. Neposkrvněně počata je jedinečně požehnána Bohem a je postavána do pozice vůdstího světla pro svět, jako ta, která hledá pravdu a spravedlnost, mír a bezpečí. Modelujeme-li svůj život podle Marie, svaté a neposkrvněné, největší poctí lidstva, naše víra poroste a důvěře, naše láska se rozšíří do služby a naše srdce se naplní soucitem a milosrdenství. And I would like to add this in English, that this reality of the Immaculate Heart of Mary, or Mary being with us in her Immaculate Conception, when we live it in our lives, surely comes an epoch of peace, because this is her promise, and she is the woman of hope for entire reality and the entire world. Druhý bod, second point. U Ježíšova kříže stála jeho matka, sestra jeho matky Marie, manželka Kleofášova. A Marie Magdalena také. Když tam Ježíš uviděl svou matku a vedle ní učedníka, kterého miloval, řekl jí, ženo, to je tvůj syn. A učedníkovi Jan říkal, hle, tvá matka. Od té chvíle jí ten učedník vzal s sebou do svého domu. Všímáme si pozornosti, kterou Kristus věnoval své drahé matce. Vnímá ji na blízku, zná její starosti a trapení a vidí je nastat nedaleko. A tak ustanovil nový vztah mezi milovanou matkou a milovaným učedníkem. Nebýt zaujat smyslem svého utrpení. V té poslední hodině myslel na nás a na svou matku. Tímto činem Ježíš nežně zaopatřil svou matku při její smrti. Jeho starost tedy nesměřovala k němu samotnému ani k jeho vlastními trápení. Myslel na nás a měl starost o ty,
které miloval. A chtěl, aby tomu tak bylo u nás všech. È stato veramente un momento molto importante per lui. In quel momento, darci la sua madre come nostra madre. E ha scelto Gian, Giovanni. Janova volba byla velkou poctou a uznáním. Svědčila o Janově dobrotě, rozvážnosti a věrnosti. Pro Jana to byla také velká odpovědnost, kterou ochotně přijal a vzal si ji domů. Navíc nám Ježíš skrze učedníka Jana dal svou matku, aby byla matkou celého lidstva. Umírající Ježíš nás věží do její peče a ujistil nás, že když budeme nasledovat její cestu a naslouchat její moudrosti, nemůžeme udělat nic špatného. Její mateřství zahrnuje celý Boží lid a je naším dokonalým vzorem. Když uvažujeme o roli Panny Marie v Kristově tajemství, měli bychom přemýšlet také o její roli v tajemství církve. Víme, že Panna Maria je matkou Ježíše Krista, a tedy i matkou Boží. Je však také matkou církve, která je Kristovým tělem. Proto je Marijino poslání zcela neoddělitelné od poslání církve. A pro nás katolíky je jasné, že Marijina role matky celého lidstva nijak nesnižuje význam Krista jako Božího syna. Naopak, její role matky nám může jen pomoci pochopit roli Kristovu. To vysvětluje, proč se Kristus rozhodl podělit se o ní s námi. And at this point, I would like to point out a very important aspect of the Czech family, which has impressed me. The family is always together. And if you look around, there are many children here with their parents. And when we take Mary to our homes, the Blessed Mary will unite us always. And this brings me to the third point, třetí bod. Když Panna Maria přišla do Fátimy a zjevila se tam, vybízela nás k obracení srdce, k pokání ze hříchu a k větší oddanosti modlitbě, zejména prostřednictvím každodenní modlitby svatého ružence. S ružencem v ruce. Panna Maria přišla do Fátimy, aby nás varovala před škodami, které si způsobujeme svými hříchy. Upozorňovala, že nastanou války, hladomory, pohromy, pronásledování církve a ztráta mnoha duší v pekle. Mluvila také o tom, že svatý otec bude velmi trpět. Jednoduše nás požádala, abychom se modlili a přinášeli oběti. Sestra Lucie jedno vysvětlila, že nemusíme hledat další oběti. Stačí, když jako oběť nabídneme Bohu práci a každodenní výzvy, které nám život přináší. Pokud přijeme těžkosti každého dne, můžeme je obětovat Bohu ve spojení s Kristovou obětí. Panna Maria k nám ve Fátimě přišla ve vší prostotě. Přijměme ji
se stejnou prostou, láskou a upřímností. Fatima je bez pochyby nejproročtějším a novodobých zjevení. Je to jedno z hlavních zjevení Panny Maria, které se ukázala třem dětem, pastýrům, Jašintě, Františkovi a Lucii. Během zjevení Maria dětem řekla, aby se každý den modlili Růženec, které přinese světu mír a konec války. Požádala ji, aby se modlili na obrácení Ruska. Požádala je, aby se modlili za obrácení Ruska. Činili pokání, aby se věnovali jejímu neposkrvněnému srdce. Fatimské poselství má zásadní teologický rozměr. Připomíná některé ústřední pravdy a pobožnosti katolické víry. Například nejzvěstější trojici, eucharistii, pokání, Růženec a oběti za obracených hříšníků. Maria dětem zvěžila také některá tajemství a požádala, aby svatý otec ve spojení se všemi biskupy světa zazvětil celý svět jejím neposkrvněnému srdce. A sestra Lucie osobně potvrdila, že tento slavnostní a univerzální akt zasvěcení odpovídá žádost Panny Marie. Na závěr. Považujeme naši nejsvětější matku za novou matku všech lidí žijících v řádu milosti a jako adoptované boží děti. Ona je naší matkou a královnou v nové boží rodině. Chceme-li být členy tohoto nového království milosti, musíme naši novou matku přijmout s láskou. Apostol Jan přijal Pannu Marii do svého domu a pečoval o ní. Mateřské péče Panny Marie o Janu mu umožila dosáhnout vysokého stupně svatosti v lásce k Bohu. I my také, stejně jako apoštol Jan, musíme přijmout Pannu Marii do svých domovů, do svých srdce. Musíme ji ukázat tam, kde pracujeme každý den. Musíme ji představit svým přátelům a musíme ji všimnout za svou. Zůstává s ní v modlitebním kontaktu. Ona nás oplatku obejme a ukáže nám na svého božského syna a poradí nám, cokoliv vám řekne, udělejte. Pokud to budeme dělat, Kristus bude v našich životech konat zázraky. Kéž nám Kristus žehná a pozvěcuje nás a je mezi námi vždy, nyní i na věky. Amen. Milovaní bratři a sestry, ať naše modlitby vystoupí k Bohu, všemohoucímu Otci, skrze Ježíše Krista. A s ním, ať se za nás přimlouvají také všichni svatí, spoluúčastníci v jeho utrpení i u jeho stolu. Klekněme k modlitbě.
radujte za nás. Svatý je nekřtíteli, oroduj za nás. Svatý Josefe, oroduj za nás. Svatý Petře a Pavle, orodujte za nás. Mysli to, Pane.
zlého. Vysvoboď nás, Pane, ode všeho hříchu. Vysvoboď nás, Pane, od smrti věčné. Vysvoboď nás, Pane, svým svatým vtělením. Vysvoboď nás, Pane, svou smrtí a zmrtvých vstáním. Vysvoboď nás, Pane, sesláním Ducha Svatého. Vysvoboď nás, Pane, i když jsme hříšníci, prosíme tě, vyslyš nás. Veď a ochraňuj svou církev, prosíme tě, vyslyš nás. Papeži, na přímlu blahoslavené Panny Marie a všech svatých, vyslyš Bože naše modlitby a dej, ať se tento oltář stane místem, kde se uskutečňuje nejsvětější tajemství naší spásy a kde se tvůj lid zhromažďuje, aby na ní měl účast, otvíral ti srdce a modlil se a projevoval ti svou zbožnost a lásku. Skrze Krista našeho Pána. Amen. Ustaňme k modlitbě zasvěcení oltáře. Blízko. Chválíme tě, Bože, a oslavujeme za tvou nevýslovnou dobrotu. Ty jsi ustanovil, aby se tajemství oltáře, naznačené různými předobrazy, naplnilo a zjevilo v Kristu. Noé, patriarcha lidského rodu, očištěného vodou potopy, postavil ti oltář a přinesl oběť, kterou si Otče se zalíbením přijal a tak si obnovil s lidmi smlouvu lásky. Abraham, otec naší víry, celým srdcem svěřil v tvé slovo, s poslušností se ti zalíbil, když vystavil oltář a byl připraven obětovat svého milovaného syna Izáka. Mojžíš, prostředník starozákonní smlouvy, zbudoval oltář, jenž se pokropen beránkovou krví stal před obrazem oltáře kříže. Kristus, kněz a zároveň oběť, toto všechno naplnil svým velikonočním tajemstvím, vyzdvižen na dřevo kříže, odevzdal se ti, Otče, jako oběť neposkvrněná a tak zahladil hříchy celého světa a uzavřel s tebou smlouvu novou
a věčnou. Proto tě, Bože, pokorně prosíme, ať tvé požehnání spočine na tomto oltáři, zbudovaném na místě, kde se zhromažďuje tvá církev, ať je navždy zasvěcen ke slavení Kristovy oběti a stane se stolem, z něhož bude tvůj lid čerpat sílu účasti na posvátné hostině. Ať tento oltářní kámen je pro nás znamením Krista. Z jehož probodeného boku vytryskla krev a voda, pramen a ať je stolem prostřeným k hostině, k níž máme zasednout spolu s Kristem, kde ti můžeme svěřit své starosti a posilnit se na další cestu. Ať je místem důvěrného spojení s tebou, místem radosti a pokoje, aby ti, kteří se zde budou cítit tělem a krví tvého syna, byli naplněni jeho duchem a stále rostli ve tvé lásce. Ať je zdrojem jednoty církve a bratrské svornosti. K němuž se budou věřící společně scházet a čerpat zde ducha vzájemné lásky. Ať je středem, ke kterému směřují naše chvály a díky, dokud s jásotem nevejdeme do věčného domova, kde ti budeme přinášet oběť ustavičné chvály s Kristem, naším veleknězem a živým oltářem. Neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Pravice mě pozvedla, Hospodinova pravice mocně zasáhla. Nezemřu, ale budu žít a vypravovat o Hospodinových činech. Hospodin mě sice těžce strestal, nevydal mě však smrti. Ať na tento oltář sestoupí Boží požehnání, když konáme tuto službu a označujeme jej křižmem. Ať je pro nás viditelným znamením tajemství Krista, obětovaného za život světa. Vyslyšel a stal se mou spásou. Kámen, který stavitelé zavrhli, stal se kvádrem nárožním.
hospodinovým řízením se tak stalo. Je to podivuhodné v našich očích. Toto je den, který učinil Hospodin. Jásejme a radujme se z něho. Hospodine, dej spásu, Hospodine, popřej zdáru. Požehnaný, kdo přichází v Hospodinově jménu, žehnáme vám z Hospodinova domu. Bůh je Hospodin a dopřál nám světlo. Seřaďte průvod s hojnými ratolestmi až k rohům oltáře. Kámen, který stavitelé zavrhli, stal se kvádrem Jako tento kous stoupá vzhůru, ať naše modlitby vystoupí k tobě, Bože. A jako tento chrám naplňuje příjemnou vůní, ať i tvá církev naplní svět životodárnou vůní Kristovou. Thank you.
Kristovo světlo, ať ozáří oltář, ať vyzazuje i z těch, kdo mají účast na večeři Páně. Modleme se, sestry a bratři, aby se naše oběť, kterou přinášíme zde v kapelíně Fatimy v Kotlízově, zalíbila Bohu Otci Všemohoucímu. A těšíme ke své slávě, tak stál se světa. Přinášíme ti, Bože, dary chleba a vína v den památky blahoslavené Panny Marie,
veď naše nestálé srdce k obnově díků a chvály za to, že nás obětí svého syna Ježíše Krista osvobozuješ od našich hříchů. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Pán s vámi. Z hůru srdce. Máme u Pána. Vzdávejme díky Bohu našemu Otci. V pravdě je důstojné a spravedlivé. Dobré a spasitelné, svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky, abychom tě chválili a oslavovali, když slavíme památku blahoslavené Panny Marie. Ona přijala do svého neposkvrněného luna tvé věčné slovo. Nosila ho ve své mateřském lůně, porodila ho jako spasitele světa a tak připravila narození tajemství církve. Ona na Kalvárii pod křížem přijala smlouvu tvé božské lásky. Stala se matkou všech, kteří se skrze smrt tvého syna Ježíše Krista narodili k věčnému životu. Ona očekávala s apoštoly slíbeného Ducha svatého. Sjednotila své prosby s modlitbami učedníků a stala se tak vzorem prosící církve. Ona byla vzata do slávy nebe, obklopuje svou mateřskou láskou putující církev a lásky plně vede její kroky k slavnému příchodu našeho Pána na konci lidských dějin. A tak se všemi anděli a svatými hlásáme tvou velikou slávu, připojujeme se k její chvalospěvu a voláme. Pravdě jsi, svatý Bože, a právem tě chválí všechno, co jsi stvořil. Neboť skrze svého syna, našeho Pána Ježíše Krista, mocí Ducha svatého, všemu dává život a všechno posvěcuješ a ustavičně si zhromažďuješ lid, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosíme, posvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého syna, našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky, lámal, dával svým učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná.
to konejte na mou památku. Tajemství víry, kterou jsme zvěstujeme, ve vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto na památku spasitelné smrti tvého syna i jeho vzkříšení a na nebe vstoupení a v očekávání jeho slavného příchodu přinášíme ti, Bože, toto díku vzdání, tuto oběť živou a svatou. Shlédni na oběť své církve, vždyť je to oběť tvého syna a jeho obětí jsme byli s tebou usmízeni. A nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplň jeho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše, Kristu našem Pánu. Skrze něho až se před tebou stáváme oběti úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými, s nejsvětější Pannou a Bohorodičkou Marií, s tvými apoštoly a slavnými mučedníky, se svatým Josefem a se všemi svatými, našimi zastanci a stanými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej, Bože, celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi. Upevni ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Františka, na předsedajícího biskupa Dominika, celý biskupský sbor, kněžstvo a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stůj při nás, vždyť stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozptýlenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství. Spal naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu. Skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věků. Podle spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvažujeme se modlit. Otče náš, jen jsi na nebesí, posvěceně do tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny,
jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť tvé je království i moc i sláva. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazují vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věk. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje. Beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k nebeské hostině Beránkovi. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude tu zdravá. Svaté přijímání budou přijímat koncelebrující kněží tím, že touto brankou vstoupí přímo do srdce kapelíni, do této kaple, kde přijmou namáčením tělo a krev Kristovu a současně s proměněnými hostiemi z Eucharistii budou procházet mezi vámi na jednotlivé sektory. Zůstaňte všichni na svých místech a ti, kdo by žádali svaté přijímání bezlepkové, přijdou až úplně pod ty vlajky 15 evropských zemí, kde jim bude podáno bezlepkové hostie. Pozvěme nyní Pána Ježíše Krista modlitbou duchovního přijímání do srdce. Pane Ježíši Kriste, věřím, že jsi pravdivě a skutečně v nejsvětější svátosti přítomen jako Bůh a člověk. Věřím, že mě miluješ. Také já tebe chci dokonale milovat. Ale co mohu, Pane, bez tebe? Ty jsi, Bože, má síla. Toužím po tobě. A protože tě právě nyní nepřijímám v oltářní svátosti, prosím, přijď ke mně, aspoň duchovně, a učiň si u mě příbytek. Pane,
zůstaň se mnou a nedopusť, abych se od tebe odloučil. Ježíši Kriste, přijímáme tě v tomto smírném svatém přijímání na první sobotu v měsíci, na smír za hříchy, urážky, rouhání a lhostejnosti proti neposkvrněnému srdci Panny Marie. Amen. Se hlásí, zas je tu čas s novou písní vstát, ať bude tento den všední nebo něčím zvláštní. Kéž ještě večer moje píseň zní, Pána chvalo duše má, o duše má. Tvá láska k nám
jsi nejvyšší, přesto soucit máš. O dobrodění tvém v srdci stále zpívám. Mám tisíc důvodů ti chválu vzdát, Pána chválu duše má, o duše má. Sil, když se blíží můj čas, má duše nepřestane tebe dál chválit. O tisíc let a potom na pořád, Pána chválu duše má, o duše má, velebo víc než dřív. Svaté jméno on má, jméno má, velebo víc než dřív. Pána chválu duše má, o duše má, velebo víc než dřív. Svaté jméno on má, jméno má, velebo víc než dřív. Velebo víc než dřív. Slitování, jako prapor tvá láska nade mnou. S tebou setkat se toužím tváří v tvář, navždy v blízkosti tvé pak stát. Jak je nádherné víc tě znát, nádherný, pro mě vším jsi sám, nádherný. Svatý můj jsi Pán, hoden jsi slávy, jsi králu král, jak je nádherné víc tě znát. Ve tvých rukou je právo, jsi spravedlivý, jas tvé tváře jak úsvit nade mnou. Ty jsi stvořitel, Bůh mého života, Pán, tobě chválu a díky vzdám. Jak je nádherné víc tě znát, nádherný, pro mě vším jsi sám, nádherný, svatý můj jsi Pán, hoden jsi slávy, jsi králu král. Jak je nádherné víc tě znát. Budem chválit tvé jméno, ať svaté je v nás, tebe chválit a vzývat budem dál. Ve tvé moci a slávě jsem na věky žít, v srdci vděčnost a lásku mít. Jak je nádherné blíž ti být. Nádherný, pro mě vším jsi sám, nádherný, svatý můj jsi Pán, hoden jsi slávy, jsi králu král, jak je nádherné víc tě znát. Nádherný, pro mě vším jsi sám, nádherný, svatý můj jsi Pán, hoden jsi slávy, jak je nádherné víc tě znát, jak je nádherné víc tě znát.
Boha, Boha chválíme za dar posvěcení kapelíni a společně prosíme za země našeho evropského regionu, kterým předáváme poselství Fatimy a zasvěcujeme se neposkvrněnému srdci Panny Marie. Jediný Bože v nejsvětější Trojici, klaníme se ti a chválíme tě, pramení našeho života. Velebíme tě za milosti a dary, které nám dáváš. Nasloucháme výzvám naší blahoslavené Matky Panny Marie s Fátimy, které nás vedou k Ježíši Kristu, našemu Pánu a Spasiteli, abychom přijali jeho evangelium lásky a pokoje. Také pro službu našim bratřím a sestrám, a byli proměněni jeho silou a dobrotou. V tobě, jediný Bože, v nejsvětější Trojici, zapálení plamenem Ducha Svatého, znovu objevujeme cestu spásy a naděje v našem starém kontinentu, který ztrácí svou víru v jediného Boha. Skrze přímluvu neposkvrněného srdce Panny Marie, která ve Fátimě světu zjevila tajemství kontemplace Boží lásky, pokorně žádáme, aby lidé žijící v Evropě znovu objevili cestu k víře a následování Ježíše Krista, cestu, pravdu a život pro všechny. Zvláště prosíme za země střední a východní Evropy, Českou republiku, Slovensko, Polsko, Maďarsko, Rakousko, Slovinsko, Chorvatsko, Bosnu, Hercegovinu, Bulharsko, Rumunsko, Moldávii, Ukrajinu, Rusko. Následováním příkladu svatého Jana Pavla II. Vkládáme pod jeho ochranu prosbu za proměnu lidských srdcí. Dar míru a dílu Evropy k Bohu a ke křesťanským kořenům, aby zakusila nové mariánské letnice skrze autentické poselství Fatimy. Prosíme o to skrze Krista, Pána. Amen. Pano Maria, Matko Boží, zasvěcuji se tvému neposkvrněnému srdci ze vším, co jsem a co mám. Přijmi mě pod svou mateřskou ochranu. Uchraň mě ode všech nebezpečí. Pomáhej mi přemáhat pokušení, která mě svádějí ke zlému, abych si zachoval čistotu duše i těla. Tvé neposkvrněné srdce, ať je mým útočištěm a cestou, která mě vede k Bohu. Vypros mi milost, abych se z lásky k Ježíši často modlil a obětoval za obrácení hříšníků a na smír hříchu proti tvému neposkvrněnému srdci. Ve spojení s tebou chci žít v dokonalé oddanosti nejsvětější Trojici. V ní věřím, jí se klaním a jí miluji. Amen. A nakonec mé neposkvrněné srdce zvítězí.
Bože, s radostí jsme přijali tento nebeský pokrm. Dej nám, prosíme, aby nás jeho přijetí přivedlo do věčného života, kde tě s blahoslavenou Panou Marií, matkou tvého syna, matkou církve, navěky budeme oslavovat. Prosíme tě o to skrze Krista, našeho Pána. Modlitbě za náš evropský region a jeho svěření a zasvěcení neposkvrněnému srdci Panny Marie, právě zde v kapelině předáváme zástupcům biskupských konferencí jednotlivých zemí dekret naší vzájemnosti a symbolický klíč. Ten znamená nejen spoluvlastnictví této kaple, ale především společné šíření poselství milosti, milosrdenství a míru v daru poselství Fatimy, síly zasvěcení pro Rusko, daru míru na Ukrajině a návratu vyspělých zemí Evropy ke křesťanským kořenům. Kapelíňa zemí střední a východní Evropy zde v Kocklířově je pro nás všechny výzvou přinášet radostnou zvěst Evangelia, neměnný boží zákon desatera trojjediného Boha, doprovázení zvláštní milostí pramenící z modlitby svatého růžence a smírných svatých přijímání o prvních sobotách v měsíci. V tuto chvíli, kdy byly předány symbolické klíče zástupcům biskupské konferencí středoevropských a východoevropských zemí, prosím, aby přišli mezi nás dva významní hosté, jednak představitel světové portugalské Fatimy, otce rektora monsignora Carloše Cabecinhase a zástupce nás všech evropských zemí, požádáme o slovo arcibiskupa metropolitu Čenstochové monsignora Václava Depo. Prosím nyní v tuto chvíli pana rektora Fatimy, Carlose Cabecinhase, aby z mého místa promluvil a pozdravil nás všechny a prosím o anglický překlad. Your Eminence, kardinál Duka. Vaše eminence, či kardinále Dominiku Duko. Your Excellency, monsignor Jan Vokál. Vaše excelence, monsignore Jane Vokál. And all the bishops present. A všichni přítomní, biskupové zde přítomní. Dear responsibles of the World Apostolate of Fatima here in Czech Republic. Drazí zodpovědní zde ve světovém apoštolátu Fatimy v České republice. Dear guests invited to this significant moment. Drazí hosté, kteří jste pozváni na tento výjimečný okamžik. And dear pilgrims present here today. A drazí poutníci přítomní dnes zde.
In the apparition of 13 October, Our Lady said to the seers, I want to tell you that a chapel is to be built here. Ve zjevení 13. října Panna Maria řekla vizionářům, přeji si, aby zde byla postavena kaple. It was this explicit request to build a chapel in the site of the apparitions that led to the construction of the little chapel. Byla to taková zvláštní žádost postavit zde kapli na místě zjevení, která vedla následně ke stavbě malé kaple. And this is where the statue of Our Lady is located. A to je to místo, kde nyní stojí také socha Panny Marie. The shrine of Fatima then grew up around this chapel, the little chapel of the apparitions, which remains the heart of the shrine. Fatimská svatyně pak vyrostla okolo tohoto místa, malé kaple, kapličky, kde docházelo ke zjevením a zůstává srdcem sanktuária. The little chapel of the apparitions has become a symbol of the shrine itself, a symbol of Our Lady apparitions, a symbol of Marian devotion and of the message of the Lady brighter than the sun. Malá kaple se tak stává symbolem samotného sanktuária, symbolem zjevení Panny Marie, symbolem mariánské úcty a poselství ženy, která je oděná světlem, jasem slunce. That means this chapel of the apparition, this kaplíně here in Kocklířov, it's now this Czech Fatima, it's here a sign, a symbol of Our Lady apparitions and of Marian devotion, your Marian devotion. A to tedy znamená, že tato malá kaplička zde v Kocklířově se stává také místem mariánské úcty, vaší úcty k Panně Marii. In a Christian context, an edifice of Christian worship is always a symbol of the church of living stones that gathers there to celebrate the presence of Jesus Christ. V křesťanském kontextu křesťanská chvála je vždycky symbolem církve živého kamene, který nárožního kamene k oslavě a přítomnosti Ježíše Krista. That means this kapelíně, it's now an ecclesial place. Here we experience what it means to be a church in prayer, gathered to worship God, to give him thanks, to praise him and to ask for his help and protection. To znamená, že toto místo, místo církve, kde také zakoušíme, co to znamená církev spojená v modlitbě, nás vede k chvále Boha. Vzdávat mu chvály, díky, děkovat mu a také prosit o jeho ochranu a vedení. Here we feel as a church in prayer. That means in communion with Holy Father Pope Francis. Toto je místo, které také znamená místo modlitby, které nás spojuje s naším papežem, papežem Františkem. This new chapel of the apparitions is also marks a deep bond of communion that links this place to the shrine of Fatima in Portugal, that links the pilgrims who gather here to pray to the million of pilgrims who pray in Cova da Iria every year. Tato nová kaple zjevení také znamená a vyjadřuje ten hluboký svazek a jednotu, která nás vede přímo na místo sanktuária ve Fatimě, které přivádí poutníky spojující se zde v modlitbě. A jsou to miliony poutníků, kteří se modlí každým rokem v Cova da Iria. On behalf of the Shrine of Fatima, I congratulate you on this initiative and thank you for all your efforts to spread the message of Fatima. Jménem sanktuária ve Fatimě vám všem blahopřeji za tuto iniciativu a děkuji vám všem za tento úspěch a šíření poselství Fatimy.
Thank you. Děkuji. Eminencjo, księże kardynale, wasze eminencje, ekscelencje, ekscelencjo nuncjusz apostolski, ekscelencjo księże biskupi Janie Wokal, szanowni również przedstawiciele władz w różnych wymiarach służby państwowej. Tak i chcielibych pozdrowić wszystkich, którzy są zastępcy statni władzy. Mam tę radość przemawiać w dziękczynieniu za naszą dzisiejszą uroczystość i w imieniu naszych współbraci w posłudze biskupskiej z terenu wschodniej i środkowej Europy. I sam był osłowen, abych imieniem wszech zastupcy cirkwe strzedni, a wychodni Europy mógł przednes to podziękowani za tą dneszni sławność. Biorąc początek na polskiej ziemi, Kościół Chrystusowy zaistniał dzięki Czechom i księżniczce Dobrawie razem z Mieszkiem I. Gdy wybrałem zaczątek chrześcijaństwa na polskiej ziemi, w Polsku, tak chrześcijaństwo przyszło z Czech dzięki princesnie Dobrawie, a polskiemu kniżeci Mieszkowi Prywdzimu. I wspominając bolesną datę II wojny światowej, która rozpoczęła się 1 września 1939 roku, po samej już wojnie kardynał August Chlont, prymas Polski. I gdy wspominamy na bolesną prywnizarzy roku 1939, gdy wypukła prywni światowa walka, tak gdy już był koniec tytuł walki, prymas Polska, kardynał Chlont, który był w tą dobie prymasem w Polsku, w 1946 roku, już po wojnie, powiedział: zwycięstwo, jeśli przyjdzie, przyjdzie przez niepokalane serce Maryi. Rzekł w roku 1946 takowe słowa: gdy przyjdzie zwycięstwo, zwycięstwo przyjdzie skrze nieposkwrnione serce Panny Marii. Eminencjo, kiedy dzisiaj przeżywamy również pielgrzymkę apostolską Ojca Świętego Franciszka do Mongolii. Eminencje, gdy spożywamy pouć naszego ojca Franciszka, papieża do Mongolii. Odbieram to jako szczególną radość i łaskę. Mówię, je mi cti a radości. Że 7 lipca tego roku koronowałem Matkę Bożą Fatimską w Oziornoje w Kazachstanie, jako królową pokoju. Że 7 czerwca tego roku se mógł nałożyć swate korony Matce Bożej w Kazachstanie. Pannie Marii w Kazachstanie. W Oziornoje, gdzie w 1941 roku nastąpił cud, połowu cudnych ryb, które ocalił od głodu zesłańców z różnych stron świata. W tym miejscu był zazaczny polow ryb, który zachranił w tą dobę wszystkich, którzy tam byli posłani jako więźnie od chladobowu. I dzisiaj jeszcze raz dziękuję księdzu kardynałowi za to, że mnie dzisiaj biskupowi Częstochowy ofiarował relikwie mojego patrona, świętego Wacława Męczennika. Bóg zapłać. I jeszcze osobnie chciałbym podziękować ojcu kardynału, że dnes sem dostał pro sebe ostatki świętego Wacława. Wizwa Fatimy przesahuje rozmiar církve. Proto si velmi vážíme, jak jsem se již zmínil, záštity udělené premiérem naší země, profesorem Petrem Fialou, ze které cituji. Je to toto slovo našeho premiéra. Fatimský motto fatimského apoštolátu je Orbis Unus Orans, modlitba sjednocuje svět. A já se modlím za to,
říká premiér této země, aby fatimské poselství v těchto tragických časech přispělo k obnovení míru v celé Evropě a k duchovnímu propojení všech křesťanů. Potud slova pana premiéra a velmi si vážíme dnes osobní přítomnosti místopředsedy vlády naší České republiky, pana ministra Mariana Jurečky. Já vás prosím o modlitbu za církev a za vlast a pana vicepremiéra a ministra, kdyby nás mohl přijít sem pozdravit. Vážený papežský nunciuci, tady už je okolo, vaše excelence, otče kardinále, všichni biskupové, ať už z Čech, Moravy a i z jiných zemí. Já jsem velmi rád, že tady dnes mohu být a pozdravit také všechny hosty a všechny nás poutníky, kteří jsme tady dnes v tento výjimečný okamžik na tomto místě. Bylo už řečeno velmi mnoho a já si dovolím možná říct si malinko něco osobního. Jako malý kouk jsem vyrůstal v rodině, kde mý prarodiče i moji rodiče nás od malička brali na místa, jako byl nejenom svatý hostín, na který vidím ze svého domova, na místa, která mám kousek, jako je Dub nad Moravou, na místa, jako jsou poutní místa, jako je Rokole u Náchoda, prostě na místa, kde jsme od malička přirozeně vnímali to, že Panna Maria je pro každého z nás velmi blízko. Rozumí všem našim problémům, které prožíváme při každodenních starostech, ať už děláme ve svých životech úplně cokoliv. A že je to naše důležitá přímluvkyně. A že také máme být těmi, kteří ji neseme ve svém srdci a kteří se k ní s důvěrou umíme obracet. A já chci poděkovat za to, že dnes tady jsme v místě, které nás přibližuje i právě poselství Panny Marie při zjeveních ve Fatimě. Děkuji všem, kteří se o to zasloužili a dovolím se vás také ještě na závěr pozdravit i za pana premiéra, který opravdu i svoji víru, tak jak ho vidím zblízka, bere vážně ve svém osobním i pracovním životě. Děkuji všem. V tuto vzácnou chvíli mi dovolte ještě jednu malou, drobnou věc. Panna Maria vyzývá v Covada Iria, modlete se každý den svatý růženec. Modlete se denně růženec. A ona ještě dodává, a bude mír, skončí válka. A tak mi dovolte v tuto chvíli takový malý akt, symbolický, věřím, že se nám podaří, poprosím, aby dvě bíle oděné dívky společně s našimi pasáčky také předali ten symbol míru, a to je holubice. Kéž i tato holubice provází tu naši touhu. A my jsme v diecezi Ducha Svatého, takže i toto je symbol, ještě obletí jednou kapelinu. A prosme za mír u Panny Marie Královny míru. Děkujeme závěrečné slovo a zakončení této slavnosti patří otci kardinálovi Dominiku Dukovi, v jehož intencích po mnoho let toto místo vznikalo před 20 lety požehnáním memoriálu Fatimy v Minutěnce zde biskupa Hloucha, či požehnáním sousoší anděla z kopie z Locadica Besso, a nyní již 11. rokem pokračujeme pod vedením našeho diecezního biskupa, signora Jana Vokála. V závěrečném požehnání přijměte všichni po něm srdečné pozvání ke
společnému přípitku, který je připraven právě symbolicky u anděla míru, kněží asistenci k obědu v restauraci kulturního domu, delegáty v restauraci Fátima, současně všichni, by bylo dobře, kdybychom měli na sobě teď už ty šátky, nejenom delegáti sympózia, a oznaky Fatimy jsou všude zde k dostání, stejně jako pamětní almanach, který dokumentuje veškerý smysl a význam této chvíle. Program pak pokračuje modlitbou svatého růžence s rozjímáním, kající modlitbou Maríno srdce pro Evropu, při které budete moci po malých skupinkách, jak ve svatém hrobě, po šesti přistupovat k paní Marii. Je to mimořádná chvíle, během tří hodin se to podaří, abyste se mohli všichni vystřídat. Při Mariánské akademii na hlavní tribuně ve 14 hodin a 30 minut budou potom oceněni všichni hlavní spolutvůrci. V závěrečném slovu sympozia k nám promluví profesor Americo Pablo López Ortiz z Puerto Rica, a kdo z delegátu bude už po obědě, protože máme vlivem technických problémů malinké zpoždění, tak budeme také při té akademii. V 16 hodin bude recital Gabrieli Veselé v santuáriu svaté Filomény ve farním kostele a tady se sejdeme k první takové už klidné při svaté po narození. Doufám, že už nic jiného nezhoří, zatím zhořel jenom zesilovač, takže že nic jiného nezhoří a že bude v 17 hodin otec biskup Vlastimil předsedat mši svaté, která je zde každou první sobotu, dnes už 335. A při akademii oceníme také naše slovenské přátele, pana inženýra Barcíka, Marienku, další, kteří společně se stavební firmami, Hikele, s projektanty toto místo připravili. Nyní tedy prosím otce kardinála Dominika, považuji tuto chvíli jako takové určité finále tohoto místa, ale tam, kdy něco končí, vždycky to nové začíná. No, otče Pavle, neodcházejí, protože je to chvíle, abych já poděkoval. Ale neznamená to, že můžeš říci nunc dimittis, za prvé ještě ti 75 není a za druhé určité ještě úkoly jsou před námi. Ale děkuji ti a vidíš, že ta Fatima bylo boží vnuknutí. Díky. Přesto si dovolím připomenout ještě jeden úkol. V té korunce chybí kulka. Určitě mezi námi jsou myslivci, lovci. Darujte jednu otci Pavlovi, protože ta připomíná, že fatimské poselství se splnilo. On je tím papežem, který vystupuje na kalvárii církve moderní doby. Jemu vděčíme za svobodu, nejenom jako církev, ale jako Evropa. On dokázal, aby politika přestala být jenom handlem, kšeftem, ale aby se opírala o ty nejhlubší morální zásady. Ano, válka na Ukrajině je hrozná, ale válka na Západě je stejně hrozná.
Dostali jsme se tam proto, že na naší cestě jsme ztratili panu Marii. Nenašel jsem ani v jediném zápise ze synodální cestu připomínku o paně Marii. Tak, jak se diskutovalo v těch závěrech. Bůh, když hovoří k nám lidem, tak nám hovoří jako otec. Bůh, když hovoří k nám lidem a chce připomenout, co je láska, co je něžnost, tak nám hovoří ústy proroka Izajáše, kdyby na tebe matka zapomněla, ta, která ti dala život. Já na tebe nezapomenu. A my jsme svědky čeho? Gertruda von Lefort řekla, jestliže dojde propadu poslání ženy, je konec světa. Dovedete si představit život bez toho, že mohu říci mami, maminko? Dovedete si představit život bez toho, že řeknu táto, tati? Jakou nám odkázal modlitbu? Fatima, to je jméno dcery Mohameda. Islám má mnoho důležitých momentů, ale jednomu chybí. Nemůže oslovit Boha Otče, Abba. Židé i křesťané jsou vystavováni znovu, jak za nacismu, jak za komunismu, úplnému tlaku. A my si musíme uvědomit ale, že ten, kdo je nejohroženější. Vím, že se dostanu do tisku, to mě nevadí. Není ukrajinský voják, ale na světě je ohrožováno dítě, a dítě bez rodičů nejenom, že nemůže být, ale také nemůže žít. Je hrozné utrpení těch, kteří jsou vydáni vojenské agresi. Ale přiznejme si, co se děje v srdci dítěte, které nemá oporu. Myslím, že toto je poselství Fatimy, ale je to poselství vítězné. Ano, kšenže metropolito, jasná gůra. Když kardinál spáňalý primas Tyson Šletia dostává svobodu a vyhlásí pěší pouť na Čenstochovou do jasné gůry, na jasnou horu, řekl slova. Tady u Matky Boží, tady rozhodne polský robotník, dělník o svobodě a zániku diktatury. Cituji volně. A my si musíme uvědomit, že to je ta veliká šance. Nestráceli jsme tady čas. Ani pan ministr, ani poslanec. Protože zakladatel Evropské unie Konrad Adenauer řekl, poutní místa, to jsou místa, kde se rozhoduje o budoucnosti světa. Měli bychom si to všichni uvědomit. Měli bychom si uvědomit, že církev, křesťané, jestliže nebudeme manifestovat, demonstrovat svoji víru, z které vyrůstá naše naděje, pak se nemusíme bát ani klimatologické katastrofy, nemusíme se bát ani problémů s elektromobily, ale můžeme hledět do budoucna, protože jsme nalezli smysl života. Protože víme, že člověk není pouze emocionální bytost, ale že člověk je bytost, která myslí, že člověk je bytost, která je s druhým a pro druhé. Zón politikon. Ale je třeba si uvědomit, že útok na člověka, který je stvořen, který je jako muž a žena, je důsledkem, že jsme Bohu řekli, ne, nás nezajímáš. My nejsme militantní ateisté, my nejsme ateistický stát České republice. My jenom říkáme Bohu, my to dokážeme bez tebe. Máme výsledky. Všechny ty naděje. Fatima splnila, pana Maria splnila to, co řekla. Ale my si musíme klást otázku, proč jsme tam, kde jsme.
když jsme byli s panem nunciem Enderem poděkovat za svobodu. A pak jsme putovali do Batálie, to je ona. Místo, kde jsou pozbení portugalští králové, mě říká, prosím tě, já to nemůžu stále pochopit. Proč ta paná Maria to říká těm malým dětem? Ty tomu nemohli rozumět. Volně budu opakovat tu odpověď. Víš, kdyby to byli politici, tak nevíme, co by s tím udělali. Kdyby to byli teologové, tak víme, co s tím dělají. Dokáží zašantročit pravdu za svoje ego. Kdyby to byl někdo jiný než dítě, které nemá žádný zájem získat, obohatit se, prosadit se, pak by toto poselství nemohlo jít. Nemohlo by se uskutečnit. Proto jsme zde především, abychom děkovali, abychom našli naději. Protože naděje, řekl voják básník Charles Peggy, to je ta dívenka. Zase máme tam dítě. Ale ta nikdy neumírá. Tak odejdeme odsud s tímto vědomím. Je to modlitba, modlitba ružence, kterou ovšem můžeme držet v ruce jedině tehdy, když budeme stateční. K nám se vrátila svoboda rozhodnutím Velehradské pouti, kde Václav Benda končil slovy. Bude-li třeba vzít meč na obranu svobody a návrat svobody, pak jsme připraveni, duchovní otcové. Ale vás žádáme o modlitbu a požehnání. Dovolte, abych jako starý muž toto řekl vám mladším. Je zapotřebí si opravdu uvědomit, že bez statečnosti, bez vyznávání pravé víry nebudeme mít žádnou naději a nejsme schopni lásky. Nahradíme ji za kariérismus. Amen. Pán s vámi. Skloňte se před Bohem a přijměte požehnání. Na přímluvu Panny Marie. S díky za její poselství, ale za naplnění jejich slov. Na přímluvu našich svatých patronů. Na přímluvu těch, kterým vděčíme v nejnovější době. Na přímluvu svatého Jana Pavla II. Na přímluvu blahoslaveného primase tisíciletí Štefana Vyšinského. Na přímluvu ctihodného sluhy Božího kardinála Josefa Berana. Požehnej vás, posiluj a veď. Všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně. Amen.